Dobrý den nebo dobrý podvečer. Já bych chtěl využít tuto příležitost a poděkovat vám všem fanouškům, kteří chodíte pravidelně na náš stadion a na podzim jste tady vytvořili fantastické atmosféry. Díky tomu máme takovou bilanci v těch domácích utkáních, jakou máme, a dostali jsme se ve všech těch 3 soutěžích tak daleko a chci vám za to hrozně poděkovat. Jsem rád, že jste se poprvé v historii takhle sešli ve fanzóně a že navštívíte stadion a my uděláme maximum pro to, aby jsme dneska byli úspěšní. Věřte tomu, že ze sebe vydáme, co můžeme. Víme, co proti nám stojí za soupeře, ale víme, že s vaší pomocí, až zase spustíte Liberec, takže je určitě zmáčknout sami pod tlak a chci vám tímhletím poděkovat a věřte, že uděláme maximum pro to, aby jsme uspěli a chtěl bych poděkovat i těm kotelníkům a všem fanouškům, kteří se podíleli na těch choreech, už tady se Šmonou první utkání, fantastických choreů z historie Liberce a za to vám ještě jednou chci poděkovat já i za celou kabinu a věříme, že dneska 9 večer budeme to nejšťastnější mužstvo nebo město vůbec minimálně v Evropě.